To byste neuhádl, pane Jarchovský, co se dnes dává večer v televizi? No, uhádl, uhádl bych to a mě o tom moje zpravodajské centrály mě o tom informují včas, takže vím. Takže já prozradím, pochopitelně, to bude taková tradice každoroční, budou to pelíšky, to už je skoro něco jako oříšky pro, o, tři oříšky pro popelku, že? No, nebo pyšná princezna za mých dětských časů. No, takže je to vlastně čest. Ale tak ano, to by byl člověk pokrytý, kdyby neměl e, radost, že, si, e, že se z něčeho, na čem jste se podíval, stal takový jako e, národní majetek, nebo já nevím, co, jak bych to nazval. Na druhou stranu je, je v tom i určitý prvek e, takového prokletí, protože se na to všichni odkazují. A cokoliv uděláte dalšího, e, vám třeba i přející lidé, přátelé říkají, je to báječný, ale líšky to nejsou. Jo, nebo něco Asi takové, někde jsou druži z NDR, udělali chybu. My, my, my tomu říkáme pochvala <laughs> urážkou nebo urážka pochvalou. <laughs> ale řekněte, takové hlášky, ze kterých se staly v podstatě národní úsloví, jednu už jsem zmínila, to musí být vlastně pro scenáristu to nejlepší, co se mu může stát? Asi ano, ale tady je důležitý říct, že jsme na to byli... Minimálně dva, když teda nebudu zmiňovat ty senzační herce, který se pak podílejí na nějaký třeba improvizaci z toho, co vy naznačíte. Ale dobrý scénář je základ. Je základ, ale důležitý člověk pro mě byl a je, i když už tady mezi náma, bohužel není Petr Šabach. Jo. A to je třeba, já to neustále opakuju, že spousta těch skvělých obratů nebo hášek je z jeho pera a z jeho obrovský jako invence spisovatele humoristy. Ono je to velmi těžké přenést z té z životní empírie, z toho života, ten, tu energii třeba vtip, vtipné historky nebo postřehu jako dopsaného projevu a to ten Petr dokázal. A můj úkol je, byl zase třeba v tom, že on to má v, v rovině jako vypravěče, že jo? literatury a já ty jeho obraty úžasnou, kterých se směju, když to čtu, ty knížky, se pak převádím do dialogu. Jo? Takže to je, moje to úloha. No tak kdo vymyslel, kde udělají jsou druzy z NDR chybou? To je šabách. To je šabach. Ale on to má třeba napsaný takhle, že o, o, ta věta v té knize, to si pamatuje, lžička se protáhla do tvaru nekonečné špagety a otcovi oči se ptali. Kde udělali soudruzi NDR chybu? Jo? A my musíme tu úžasnou větu vzít a vymyslet kolem ní pětiminutovou scénu, kde to někdo musí říct, aby to zaznělo. Musí to říct ten správný charakter, Jirka Kode v tomto případě, a, a pak se stane zázrak.